Ahoj lidi, dnes je 24. prosince 2013 a proto jsme se s Koťajzem, který je tu se mnou mimochodem, rozhodli, že vám v tomto kratičkém videu popřejeme veselé Vánoce, samozřejmě šťastný nový rok, mnoho úspěchů a všeho, co se běžně přeje. Jsme rádi, že jste se uplynulý rok a možná někteří z vás i uplynulá léta dívali na náš kanál, sledovali naše videa. To znamená, za mě vám přeju jen to nejlepší a doufám, že se budeme spolu nadále shledávat v některých našich dalších videích, které budeme snad, pokud všechno bude probíhat hladce, dále vydávat. Tak Koty, co popřeješ divákům ty? No já jim samozřejmě taky přeju šťastné a veselé Vánoce, že jo, a skvělý nový rok, aby byl lepší než ten starý. Ať si užijou třeba i tu sváteční pohodu, flákání doma. Učení a hlavně, se na testy. Co já mám rád, tak to jídlo dobrý, že jo. Ať už někdo si dává kapra, někdo řízek, někdo oboje. A co si dáváš ty třeba? Já si dávám třeba řízek. Já si taky dávám řízek, no. A bramborovej salát, tak, že jo, samozřejmě, jo. No a potom, ať se moc nevopijou o Silvestra, ať si užijou třeba cukroví, což je taky dobrá věc na Vánocích. Ale ne potom na těle. No to už je pak zase ta další věc, co se už potom napravuje po novém roce. Přesně tak. Tak jo, tak fajn. Takže ještě jednou všechno nejlepší, mějte se fajn a těšíme se na vás u dalších videí. Takže ahoj. Čau.